Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou U, prázdný trojúhelník a jsme již u třetího cvičení. Vy automaticky čtete zadání, ano, to je první, co jste vždycky udělali a děláte. A slyšel jsem, přečti řádek, saháte po záložce, kterou si dáváte pod řádek nebo po bílé pastelce, ukazujete na začátek řádku a společně si přečteme tenhle ten řádek. Pozor, co budete brát do pusy za motýly? Kam budete létat? Jestli na krátké U nebo na dlouhé U? Tak jdeme na to. Letíme. Lu. Pu. Su. Mu. Lu. Su. Mu. Výborně. Takže řádek jsme zvládli samostatně. Nyní si přerušte video a několikrát si ho přečtěte ještě sami. Potom se vraťte, budeme číst ještě v interaktivním cvičení. Dejte se do práce, přerušte video. Děkuji. Ještě pro kontrolu jednou společně. Lu, pu, su, mu, lu, su, mu. Tak a teď slibované interaktivní cvičení. Jdeme na to. Lu. Pu. Su. Mu. Lu. Su. Mu. Lu. Pu. Su. Výborně. Tak já si myslím, že cvičení číslo 3 máte skvěle připravené, čili můžete se někomu pochlubit.